No, moc často to nedělám, že bych natáčel dva dny za sebou, ale situace tady na Ciloši je taková, že tady je fakt strašně sněhu, takže včera to natáčení bylo docela sketchy, tak já k tomu přihodím i záběry z dneška. Právě jsme se probudili a jdeme jezdit, jestli teda nastartujeme vůbec auto. Ale zase koukejte za mnou, sype a napadlo zase asi 20 čísel čerstvého sněhu. Tak si ho jdeme užít a snad bude vidět nahoře. Něco chce ten pán za náma. Yes. Oh, sorry, man. You know what? Yeah. Oh. Jirko, zaparkoval se, kde byl? Parkoval jsi, jo. Já vím. Tak se nám stala superová věc na začátek ježdění dnešního dne. Přijíždíme na parkoviště, tady jak vidíte naše auto. Pán couval z parkoviště a nakouřil to do nás. Takže teďka tady řešíme pojistnou událost, protože nám zlomil přední nárazník. Byla to docela mrda, ale s autem samozřejmě odjedem a jdem si za chvíli zajezdit. Akorát musíme sepsat povinný papíry a pak už nás čeká tamhle ten kopec nahoře. Taková nepříjemnost na začátek dne, no. Bohužel. Tak Jirko, jak to vypadá? Myslíš, že dneska půjdeme jezdit ještě vůbec? Honzo, snad jo, ty vole. No, nesmíš bourat už, ty vole. Ty vole, já stál na místě, on to do mě napálil, ty vole. No jo. Ty ještě jsme si ráno nedali to šampáně, jak jsme chtěli. Chtěli jsme, no, to by nás ochránilo. No. No nic, no. Půl jedný, snad stihneme nějakou jízdu aspoň. No, tak místo ježdění tady vyplňujeme suprový papíry. Pán nemá pojištění, takže čekáme, až zjistí nějaký svoje německý kamarády, který mají pojišťovnu. Jirka to tady zatím vyplňuje. Jak pětiletý dítě. To jsou křížovky, co Jirko? Jsou strašný hlavolami tady vyplňovat po nehodách tyhle ty papíry. Nepříjemná zkušenost, no. Místo ježdění tady sedět v autě a řešit něco s Němcem, který neumí anglicky. Ach jo. Už tady padla hláška od Jirky, že jdeme do apreskyčka zapít tu nehodu. Ne, dneska jsme nedali ani jednu jízdu a už je jedna, takže jedeme rychle nahoru a nasekáme to tam co nejvíc. A já doufám, že dneska půjde točit trošku líp než včera, protože bylo fakt počasí, nic moc a nebylo vidět vůbec nahoře, tak uvidíme, až vyjedeme nahoru, no. Jdeme na to. Jako tyhle značky, ty zatím chápu, ale tuhle. Piktogramy. Fakt nevím, co si pod tím mám představit. Tak jsem si říkal, že dneska to počasí na natáčení nahoře bude o něco lepší. Za mnou je celkem ještě v pohodě. Ale nahoře, tam už je bílá tma, no. Tak uvidíme. Zkusím natočit nějaký superový záběry, když tak mě nenadávejte, líp to prostě nejde. Vidí, Jirko, jedem na to. Tak jedem, viditelnost už je trošku lepší, tak to zmáknem. Mr. Puchtič a Jirka Brom. Yes, a jedem. A jedeme dál. Já musím sprchovat dneska. A je dostaj sprchu, ty vole, od čerstvého powderu. Není nic lepšího, ale musím fakt naposilovat ty nohy, protože to nejde. Fakt jedna jízda vždycky chcípám, úplně. Jsou to nejlepší sněhové podmínky za posledních 10 let, co říkali lokálové. Fakt úlet. Tak Jirko, chci vidět pořádný krysy. Jirka prostě nikdy nesklame normálně. Házím ti kameru, jo, chytej. A jdem. Většina lanové, které jsou spíš v těch vyšších polohách, jsou zavřený, protože je tady fakt strašně moc sněhu a oni to vůbec neskýhají odklízet, zamrzá jim to a prostě celkově to dělá neplechu, fakt hustý. Největší katastrofa za posledních 10 let, ale katastrofa jak pro koho, pro nás je to třeba druhý Vánoce.
Jako abyste mi věřili, že se fakt nevymlouvám, že je odporný počasí, že tolik netočím, tak koukejte. Prostě nejde, ani není vědět, kam jedete. Libový. Tak jedem. Ne, zapnu to zase kousek níž, kde je aspoň trošku vidět. Au. Au. To je taková pakárna tohle. Tyhle, taková pakárna, do čeho jsem to zase... Se těším do hospody. Ty krávo, tak jsem ho málem teďka sestřelil. To nebylo na schvál tohle, to se omlouvám. Kámo, nech to. Počkej, já nemůžu volat nic točit už. Já jsem úplně v hajzlu, vole. No nic, je čas na hospodu, je čas na rodinci. Tak Jirko, jaký to je? Točíky. Mě budeš točit a zbýt, tak, to netočí, Jirko. Jste si vezli za srdčku, jo. Jsme to točili. 8,50. A políčku? 4. 4 eura. Tak tady to máte krásně zdokumentovaný, kolik to stálo. Jídlo 8 euro, pivo 4 eura a gulášovka taky 4 eura. Levnější jak v Zelenu normálně. Tak co, Jirko? Jedem domů? Jedem domů. Jako fakt? Ne, nejedem, jdem jezdit ještě, jo. Ale jedem dolů. To je základ na horách, jed dolů. Tak jo, koukám, že dole je docela vidět. A tady máme jednu lajničku pod lanovkou. Když pod lanovkou se nejezdí, protože na vás flušou lidi, to je základní pravidlo. Ale i tak, tenhle prašan za to stojí. Ale už je to projetý docela, no tak uvidíme. Třeba tam padne nějaká držka. No jo, no. Je prostě pruser. My měli vynalézt stěrače na GoPro. Dobrý podnikatelský záměr. Jako hezký to bylo, ale byly tam slušný ňuzny. To je nějaký potok asi. No nic, jedem znova. Tak jedem, další rán. Asi poslední, Jirko, viď? Ne, ještě ne. Ještě ne? Tak ne, no. A jedem ono, jak je zvěstí na tom a vidíme se nahoře. Tak jo, jdeme dál. Opět zkusit štěstí, jestli z toho vyváznou nějaký záběry aspoň. Vypadá to nadějně. Tak. Tyva, to je surfing prostě tohle. Tady to vypínám, tady jdeme na sjezdovku. Tak tady se něco chystá nahoře na restauraci, ale. Ty to doma odžibuješ ještě. Jeeeuuu. Hlavně mu nedrž nohy. On chce frontflip, ne? Jeeeuuu. Tady to lítá dneska, koukám. Tak, je právě 11.00 a za mnou panuje nejkrásnější počasí, co jsme tady za ty dny měli a já to totálně všechno doslova prosral, protože včera hned po ježdění, když jsme se rozhodli, že tady ještě den zůstaneme, tak jsem přišel na pokoj a celou noc jsem strávil na záchodě a zabořený hlavou ve sněhu, protože jsem strašně zvracel, byl to hrozně nepříjemný, měl jsem nějakou virózu a dneska ráno jsem se zbudil v 7, kdy Jirka šel jezdit a absolutně jsem to nedával, takže jsem se ještě trošku prospal. Hrozně mě to mrzí, protože je to fakt nejlepší, ale já nemám absolutně sílu, protože všechny ty tekutiny, co jsou v těle, co jsem ze sebe dostal, to ani nechápu, kde se to tam vzalo. Fakt mega nepříjemný, dávejte pozor na to, co jíte, protože jsem to měl podle mě z těch boloňských, který jste viděli pár záběrů předtím. No nic,
jdu se projet aspoň na chvíli a potom už vyrazíme zpátky domů a těším se na skate a hrozně zase. Takže teďka jsem se vytáhl aspoň na jednu jízdu, takovou provětrávačku a pak vyrážíme do Prahy. Jirko, jaký to bylo ráno? Nejlepší a bacha jsou tady ledy. Super no, už mi řekne, že to bylo nejlepší, ne? Mně je to jasný, podívejte na to počasí. Pánové, to je paráda. Koukejte na to, to je super úplně. Tak jedem. Hele, přesně nechcete. Když netrefíte cestu, která vás odvezá žolu, tak musíte dupat tady v půlmetrovém prašaru. Uj, hej krása. Brome, to je hrozný. No, tak tohle to byla moje první a zároveň poslední za tenhle ten den. Bohužel, celou noc jsem prozvracel, takže fakt absolutně nemám sílu jezdit dál. I když ten prašan byl epický, fakt si nedělali srandu lokálové, dneska to fakt mega stálo za to. Jirka jezdil od rána a myslím, že super. Co, Jirko? Nejlepší den, ty jo, já vám tak závidím. Každopádně nás čeká teďka 6 hodin zpátky cesta do Prahy, takže tenhle ten trip je u konce. Pokud jste to dokoukali právě do téhle chvíle, tak vám gratuluju, jste nejlepší a koukejte vyrazit nahory. Samozřejmě dejte odběr, like a shareujte tohle video a vidíme se brzy zase u dalšího, no. Díky moc za pozornost. Co, Jirko, k tomu říct víc? Tomu není nic co říct. Díky, čau.